hodin favorizovaný Albatros ze stáje ze Staré Hradiště s Vendulou Kodečkovou. Následovat by měl s trojkou Orleano ze stáje Hippolyt Star s Jiřím Chaloupkou a zbývat bude šestka Lady in Pink ze stáje Lokotrans s Michalem Hroudou. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl čtvrtý hlavní dostih dnešního programu 94. Karlovarská dvojnásobná míle. Cena společnosti Tip Sport, handicap první kategorie na 3200 metrů odstartován. Po startu se tempa dostihu ujímá jockey Jiří Chaloupka v sedle Orleana. Na druhé pozici pak začíná dostih Containment. Dále následuje na bariéře třetí Kakofonus, čtvrtý je zvnějšku Vilantos. Na páté pozici pak favorit Albatros a pole uzavírá Lady in Pink. Po prvních několika stovkách metrů aktéři poprvé v oblouku před cílovou rovinou a tempa dostihu se chopil jockey, který má tuto činnost velmi dobře zpracovanou. Jockey Jiří Chaloupka v sedle Orleana poprvé zavádí pole do prostoru cílové rovinky. Na druhé pozici za reprezentantem stáje Hippolyt Star Pejšková, pak cválá Containment s Ingrid Janáčkovou. Na třetí pozici se objevuje Vilantos, zvnějšku pak Albatros, dále Kakofonus ve vnitřní stopě a pole uzavírající Lady in Pink. Poměrně kompaktní šestice v přiměřeném tempu se poprvé dostává do cílového prostoru. Poprvé bude probíhat prostorem cíle, stále tedy za vedení českého napájedelského odchovance Orleana, loňského zdejšího vítěze memoriálu Josefa Dolejšího. Na druhé pozici za Orleanem potom Containment, na třetí pozici následuje Vilantos, čtvrtý je v zelené žluté kombinaci barev za Staré Hradiště favorit Albatros, na páté pozici následuje předloňský vítěz tohoto dostihu Kakofonus a pole uzavírá Lady in Pink. Koně poprvé proběhly cílovým prostorem, vyběhnou na protilehlou rovinku, kde je čeká meta 1600 metrů, tudíž se dostanou do poloviny dostihu, do poloviny této super vytrvalecké distance. Stále za vedení Orleana před Containmentem na třetí pozici drží bariéru logicky, protože je to pouze šestičlenné pole Vilantos s Petrem Foretem, za ním následuje na čtvrté pozici Albatros, teď se ale Containment s Ingrid Janáčkovou pouští do trháku a dlouhými cvalovými skoky přebírá vedení od Orleana. Containment tedy na čele dostihu s náskokem, který narůstá, aktuálně má zhruba pětidélkový náskok na pole koní, v němž se Petr Foret s Vilantosem vydává dopředu, Jiří Chaloupka na Orleánovi také reaguje a oba dva i hned zkracují ten náskok Containmenta, opět se dostávají těsně za něj, takže při druhém zbíhání do oblouku před cílovou rovinou bude v čele dostihu Containment už pouze těsně před dvojicí Orleano Vilantos, za nimi čtvrtý drží plný kontakt favorit Albatros, na páté pozici stále Kakofonus a šestá Lady in Pink. Koně po druhé v oblouku před cílovou rovinou, do finiše zbývá 800 metrů, na špici dostihu teď Vilantos atakuje Containmenta, zatímco Orleano zůstává třetí, za ním těsně čtvrtý Albatros, na páté pozici vnitřní stopě Kakofonus a šestá Lady in Pink. Koně ve finiši, posledních 600 metrů do cíle 94. karlovarské dvojnásobné míle, ceny společnosti Tip Sport ve vnitřní stopě je v čele dostihu Containment s předem dráhy, potom Vilantos, z vnějšku ale nastupuje Albatros a ještě více zvenčí nízko zatížená Lady in Pink. Posledních 300 metrů do cíle, teď je to opticky Vilantos těsně vpředu, také Kakofonus se snaží finišovat, Vilantos se dostal do vedení na druhé pozici, ale z vnějšku Lady in Pink, která má pouze 52 kg zátěže a dostává se dopředu, nicméně Vilantos s Petrem Foretem je tam v čele dostihu, oba finišují daleko od sebe, Vilantos vede o délku před Lady in Pink a Vilantos je vítězem, Lady in Pink druhá, na třetím místě zřejmě Containment před čtvrtým Kakofonusem a pátým Albatrosem. Viděli jsme dnešní čtvrtý dostih 94. karlovarskou dvojnásobnou míli, cenu společnosti Tip Sport. Zatím neoficiálně vítězí kůň číslo 5 Vilantos ze stáje TVD s jockeyem Petrem Foretem v sedle. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli čtvrtého dostihu. První místo číslo 5 Vilantos, druhé místo číslo 6 Lady in Pink, třetí místo číslo 4 Containment, čtvrté místo číslo 1 Kakofonus a páté místo číslo 2 Albatros.